Gentlemanie, já mám tady, tady jsem našel, tady na mapě můžete vidět, když si tím, tohle, je to taková chnapačka úplně, what the fuck, co dělá, má to na konec. Koukneme se na to, co to, jak to udělá, to je silný, au, au, ne, já jsem byl z toho kostýmu, no, to nevadí, to by bylo vše z tohohle videa. A ahoj! Vaše volba. Nebe, ještě jsem. Nemůžete vědět, jsem úplně normální king. Mě na to použiju ultimátku. Ale já musím takovýhle dočku, že update, jinak by tam nebylo ani tamto. I am the bear. Jdeme do portálu. No, mizák. Mizák. Jen vyvíte, co z toho padne. Pistol. Super. Nejen taková, ale i zamazovat. Víte? A nebojte se. Uha! Jdem si kouknout na tuhle zbraň. Tady, vidíte tuhle snajperku? Vidíte tuhle snajperku? Haha. Ano, nechtěl jsem si koupit lektvál. To je silná. Jako je to snajperka? Ne, tak bude síle. Headshot. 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 Počte. Konec tohohle videa je teď. Budete vidět healing? A teď se budu mít tečka. Bam, bam, bam.